Nazdar bando, já vás vítám u nového týdenního vlogu. Teď jsem opět v mém studiu, přivezl jsem si sem nějaký věci, abych tady trošku i něco upravil. Tuhle chvíli jsem si tady zase nastavil setup, abych tady natočil nových 20 faktů. Každopádně říkal jsem si, když se pak dívám jakoby zpětně, že ano, sice to hezky svítí, ale pořád je tam málo barviček, takže přemýšlím, že bych tenhle ten pinball ještě podsvítil. No a taky jsem si sem vzal tohleto krásný sáčko, který jste pravděpodobně viděli ve čtvrtečním videu. Já teda doufám, že ho vydám, ještě na to musím kouknout, musím to natočit. Nicméně můj plán bylo dostat se sem do tohohle studia asi v 11 dopoledne. No, teď jsou 3 odpoledne, takže až tuhle chvíli si začnu tady natáčet. Já jsem se trošku ještě zdržel doma, ale už jdu na to. Pak jsem si vzal hotel, který je hnedka vlastně vedle mýho studia, protože tady budu přespávat. Jelikož zítra mi sem zase někdo přijde a budeme opět točit i nějaký společný videjka. Myslím si, že tohle studio teď využívám docela efektivně. Videjko mám za sebou, ještě jsem si skočil na nákup, protože tady budu mít vlastně o víkendu návštěvu, tak aby tady bylo co pít, případně nějaký dobroty a snacky. Rovnou jsem si sem objednal oběd, takže si teďka jdu najíst, pustím si k tomu Naruta. No a potom, než půjdu na hotel, tak bych tady chtěl natočit ještě 2 další videjka. Tak jo, už jsem se vohaknul, připravil jsem se tady pozadí. A to takhle budu točit, jsem na to zvědavej. Ještě nevím, jak tu sérii pojmenu, ale můj pracovní název jsou Influ zprávy, vy už se to nejspíš viděli, ale upřímně, tohle, co jsem nikdy nedělal, něco podobného jako natáčet tenhle ten styl, tak uvidíme. Chci tam být trošku sarkastický, ale zas ne moc. Každopádně já to ještě nemám natočený, jo, ale si to všechno brát trošku s humorem, jo. Není to o tom, že bych chtěl na někoho útočit nebo tak to vůbec, ale jsem na to zvědavý, jak to dopadne. Tak jo, mám to natočený, byla to celkem prdel, zas po dlouhý době natáčím v bílém tričku. Každopádně už jsem to natáčel aspoň ve 4K. Byli jsme s Martěou na nákupu a já jsem si pořídil sem nějaký vůně. Absolutně jsem netušil, že to stojí tolik peněz. Kámo, tahle kravina stojí skoro litr. Tak doufám, že to bude aspoň hezky vonět, jdu si to dát někam. Jsem, ani nevím, já mám 3, do každé místnosti 1. Já už to cítím přesto. A jelikož mi sem zítra přijede holčina, tak ať to tady je i příjemný pro holky, protože takhle, kdyby to bylo jenom na mě, tak nám chlapům je to upřímně ukradený, proto tady třeba ani nemám závěsy. Nám by tady totiž stačilo jenom zahradní křesílko a PlayStation. Mám pravdu, že jo? No, a pak to jdu sestříhat. Tak jo, video i sestříhaný, je to úplně pecka, mega se mi to líbí, doufám, že jste to viděli, jestli ne, tak se na to podívejte. Já tady každopádně teďka jdu uklidit, protože, jak říkám, zítra přijede návštěva, tak ať to tady vypadá krásně čistý. Tohle to nejdřív budu ale muset dostat do té další místnosti. Tak máme středu ráno, já jsem teďka na hotelovém pokoji, taková jedna zajímavost. Dole v tomhle tom hotelu mají žraloka. Normálně tam mají velký akvárko a vevnitř jim plave žralok. OK. Další zajímavá věc na tomhle tom hotelu, nemá koberce, ty vole. Tady je normálně dlažba, to je strašně nepříjemný. A ono to vypadá docela i trošku nekomfortně, no. Když jako chodíte třeba na boso, protože já nejsem zvyklý nosit jako boty doma, nebo třeba nějaký přezůvky, ale fakt jsem zvyklý chodit v ponožkách nebo na boso, tak docela to studí. Ale jinak pohodička. Ještě jsem si tady dal Survivora, protože samozřejmě tak, který byl Survivor, tak jsme se s Martěou domluvili, že se každý bude dívat na tenhle ten jeden díl solo a ve středu vlastně dneska večer si, nebo spíš v noci, tak si pustíme další díl. Jsem zvědavý, kdo tam vypadne, protože o jednom člověku vím, že vypadne, jelikož byl spatřen v jednom baru. A zrovna tomu člověku jsem fandil, ty vole, no tak uvidíme. No, v 6 ráno mě taky probudil úplně šílený randál. Já si tady spím, že jo, na té posteli. Super, že je velká, mám ji pro sebe. A evidentně někdo za touhle stěnou, která není úplně tlustá, tak se začal sprchovat a mě to pocitově přišlo, jako by se ten člověk sprchoval tak 10 cm od mojí hlavy a ještě u toho strašně chrchlal. Tak jsem si přišel jako za starých dobrých časů doma. Je o víkendu, táta vždycky k nám přišel v 7 ráno, rozrazil dveře. Zakašlal si, řekne, ať vstáváme, ať furt nevychrápáváme a šel si dát kafe do kuchyně. No, já jsem ještě trošku voteklej z té noci, každopádně už bude 10, čekám tady je sice později, ale já teďka půjdu do studia. Mám tam jeden restík, který jsem nestihl včera natočit a to byly strašidelné historky, protože upřímně já bych se tam sám posral v tom studiu. Takže budu rád, když to natočím teďka přes den a potom přijede Liboris a pak přijede Andrea a budeme spolu natáčet nějaký videa, takže aspoň už tam budou i lidi. Jo, úplně poslední věc, já to třeba nedělám, ale mám v rodině lidi, kteří jo, když jdou na hotel, tak si pak berou takový ty hotelový mejdlíčka a další věci. No jako tady byste si to užili. Takových zásob, kámo. Hoši, já jsem zvyklý mít tady tak maximálně 3 věci. No tak to necháme pro někoho jinýho. Tak jo, jsem ve studiu, právě teďka jsem natočil další videjko, byly to strašidelné historky. A jako za mě to má úplně skvělou atmosféru a ty historky fakt byly scary jak svině. Ještě jsem se osvítil takhle ze spoda, takže
to fakt bude vypadat stylově. A konečně jsem natočil videjko taky trošku s tímhle tím pozadím. Takže už tam mám vidět i tuhle tu krásnou zeď z root pasty. Společně s tím neonem a ještě těma krásnýma poličkama. Humy tam teda asi není vidět, nevím, to je jedno. Nicméně na tohle videjko se můžete těšit příští týden a jo, hodně jste ho chtěli, tak doufám, že se na něj podíváte, že se vám bude líbit. A když jo, tak pak není problém natočit nějaký další. Každopádně trošku změny nastaly. Dneska, jak přijde Andrejka, tak budeme točit jenom k ní nějaký videa. Libor nakonec nedorazí, takže budu muset ještě na příští týden vymyslet nějaký další videjko, protože jsem měl nějaký plány, ale to vůbec nevadí. Já tady jdu každopádně trošku uklidit, protože o víkendu tady budu mít návštěvu. Tak to tady taky vypadá trošku k světu. Tak už jsem doma, dámy a pánové, všechno natočeno. Nakonec tady, jak jsem říkal, k Andrejce jedno videjko, pak jsme natočili 4 nebo 5 shorts a reels. Myslím, že už něco je i venku, něco budu dávat já ven v pondělí. Každopádně mám tady macinátora. Ahoj! Taky dlouho nebyla ve videu. Já nevím, kdy jsi byla naposled ve videu. No to je jedno. Já se vždycky tak mihnu. Ano, Marťa se mihla. Tak to by byla Marťa. Ne, my jsme teďka jeli udělat takový Instagram nákup. Kupovali jsme ring lighty, protože tak, já nevím, mně přijde, že my máme hroznou spotřebu těchto těch kruhových světel, protože... Ale tobě ten přijde, tam ten už máme taky docela dlouho. Tam no. Ten už máme... 2 roky? 2 roky 100%. Na každý shorts, kterých mám několik týdně, tak to vlastně používám. Takže a já to taky používám na spoustu spoluprací. Tak dobrý, takže pohodička. No takže. Ale každopádně je to třeba náš 5. 6. ring light. Tenhle ten je takovej malinkatej, takovej jenom jako na stůl. To je pidík, no. Když třeba Kuba točí nějaký kartičky nebo tak. Ty jsi úplně jako to, recenzentka. Tenhle se mi líbí, protože tenhle má úplně jiný ten stojánek. Aha, já mu se řekneš, protože je bílej. Já jsem unavený. Stojánek je černý, dobře, tak jo. Já jsem taky na půl černoch. Na tu spodní půl. Jo. Já nevím, možná ne. Já jsem úplně mega unavený, protože už máme večer. Jsme tady návštěvu s dvěma dětma a Kuba tady 2 hodiny koukal na děti a já jsem úplně vyřízený. Jo no, já se jako říkám, co budu dělat, až budeme mít své vlastní děti. A to nebudu spát, ještě teď jsem byl, no ne, že bych byl nějak ultra vyspalý, ale něco jsem jako naspal. A 2 hodiny jenom... Ani ne hlídat, jenom prostě ty děti, že tady jsou fyzicky, tak jsem z toho fakt úplně mrtvej. Já teď si vím, že s nima budu pak 24 hodin denně, to nedá. Až do jejich 100 let. Ne. To já myslím, že půjdu z baráku dřív teda. Jo. Profi rozbalovačka Marťa. Řek Petr Mára, musíš udělat ASMR. Krásný. Já nevím. Takže. To si nemusíš číst. Ne, já jenom koukám, kolik je tam... Jo, ale tak takovouhle tyčku to má, jo. Máte recenze, ty od má tyčku to světlo, ty. Prolezeš tím? Ne. Když je člověk hubený, tak čím prostrčíš hlavu, tím se dostaneš, já to jenom zkusím. Ne, tyjo, ty bys to, hele, to bys, hele, zkus to, když se vykloubíš rameno, tak to dáš. No je fakt, ty máš takový spěračský, chlapácký ramena. To každou holku potěší. Tohle a knírek, když ji pochválíte. Chlap je fakt rada. I kdyby ta holka měla sebehezčí knírek, tak ji ho nechvalte. Krásně to děláš. Ne, prosím tě, netoč mě. To je vždycky. Já tě natočím, jo. Po asi 4 minutách to máme hotový, což bylo funny, protože Marťa mě přemlouvala na nový ring light asi 5,5 roku. Hotovo, maci. Nemusela jsi mi to každý půlok připomínat, už to je hotový. Sice to zase musela iniciovat ty, ale je to. Ano, že já to iniciovala, já jsem tam dojela. Společně jsme to vybrali. Ano. Ale musím říct, že teda mega se mi líbí tady ten. Je to dobrý. A ty, jak ty jsi to dělal, takhle? Jo. Takhle si to vytáhne. Tě imponuje tohle, tak když se takhle zvětšuje to tyč. Ne, brzně. Ano, je to krásný zlato. Koukej, koukej. A můžeš si osvítit lahvač. Ježiš, to je super. No a pak jsme koupili tady to druhý, to je takový menšejší. A mělo to být tady na tenhle maličkatej stativ, taky takhle na stůl. Ale my jsme to chtěli tady na ten velký, okay. Takže jsme to takhle přednali. Krásně recenzuješ, macinko. Dobrá práce. 8 z 10, 10 z 10. Jsi šikovnej, že po půl roce máme doma nové ty. Že jo, co mě čeká dál vlastně? Co ještě doma není hotový? No třeba podlahy, ale jinak všechno. Jo, jsi podlahy, který řešíš jak dlouho? 7 let? 4. 5 možná. No před covidem, no. To je v pohodě, tady bude bydlet mates, tak...
To by mě zajímalo, schválně, ať ti napíšu do komentářů, jestli mají nějaký podobný takhle. Jako holky. Holky, no, jestli mají jako podobný takhle zkušenosti. Tak. S partnerem, jo, určitě jo. Určitě nejsem jediný. Že ne. Tak jo, nakonec jsem to pojmenoval Rebel zprávy, jak jsem o tom vlastně v tomhle týdenním vlogu mluvil. A mega se vám to líbí. To video mi píše, že první z 10, což je úplně super, protože YouTube má funkci, že vám ukazuje vlastně v jakém pořadí tak posledních 10 videí je. Takže to za stejnou dobu, jak je to dlouho venku, dokázalo přeskočit jak bolí porod, který jsme natáčeli s Angelem, nebo třeba Přiznání z party, který byly hodně úspěšný. Takže to je pecka. Jsem strašně rád, že se vám tahle série líbí. 99% tam jsou úplně mega pozitivní komentáře, že byste to chtěli častěji. Takhle, ono těch kauz za stolik asi není, jo. Já myslím, že jsem v tomhle videjku jich obsah hodně, ale určitě to nebyl poslední díl. Nevím, jak často to budu točit, jestli jednou za 2, za 3 týdny, jednou za měsíc, podle toho, co se jak bude moc dít. Zas nechci, aby tam bylo toho moc, aby to video mělo 15 minut, to je podle mě zbytečný, takhle těch 8-9 minutek si myslím, že akorát, ale... Zatím se mi nikdo neozval, o kom jsem tam mluvil, tak doufám, že to všichni brali sportovně a že to brali s nadhledem, protože tak to bylo myšlený. A mám pro vás ještě jednu skvělou zprávu, nebo ona je skvělá spíš pro mě, ale už mě volali, že to auto je úplně ready a že si ho můžu před vyzvednout, takže možná to stihnu ještě v tomhle týdenním vlogu, ale nic neslibuju. Máme pátek, mám tady sebou Liborise. Wow. A jedeme si pro auto, ty vole, máme tam sraz ve 13.30, dojezd máme 13.15, takže tam ještě pokoukáme po dalších amerických autech. Každopádně jak jinak je pro Dodge než Dodgem, takže mě Libor tady svez teďka svým Chargerem, jeden pro Challengera a já se ho furt aspoň vyptávám, kde co je, ty vole, abych věděl. I když jsme teda to auto měli půjčený v Americe, tak tam to byla fakt jako holota, že tam nebylo vůbec nic, jenom, možná jenom klimatizace a to bylo všechno, takže všechny ty adaptivní tempomaty a tyhle ty věci tam nejsou, nebo v té Americe nebyly, takže mě zajímá, kde to najdu. Samozřejmě, že když si jedu vyzvednout nový auto, který věřím, že bude naleštěný, oni mi ještě říkali, pane Steklí, kdybyste chtěl, my víme, že natáčíte na YouTube, kdybyste si to chtěl natočit, my to tam hezky připravíme, budete tam mít svůj vlastní prostor, říkám, hej, to je super, uvidíme. Nevím, jak to budu stíhat, ale co myslíte? Já jsem dneska ještě nejet, teď už je 12:30. Zajedem si sem na párek na benzínku. Samozřejmě, že mi tady kydne hostice, ty vole. Já se z toho poseru. Já si jedu pro nový auto, už mám zasraný triko, ty vole. Já budu vypadat jak největší řekma. No, nevadí, mám bundu, když taky budu mít celou dobu na sobě. A oni jenom, pane Stek, je tady 25 stupňů, není vám teplo, nechcete si sunat bundu a jenom spocenej. Ne, to je dobrý, děkuju. Ta voda potom v obličeji ti bude týct dolů prostě. No, aspoň hnedka vyzkouším klimatizaci. No ale víš co, my dneska celý den budeme chodit po Praze, máme nějaký návštěvy, máme další věci, já budu celý den ve špinavém triku. Tak už jsme přijeli na místo, kámo, těch aut tady obrovských Ameriky. Jako řekni mi, jak s tímhle můžeš tady jezdit v České republice. Co s tímhle? S tím, to je obrovský ty auta. My jsme tady každopádně o 15 minut dřív, takže teďka si to jdem projdem se podívat, protože asi jste poznali, že my s Liborem máme rádi americký auta. Nevím, o čem mluvíš. Ale mám dilema. Počkej, co? No. Ale mám dilema trošku, jo? Jaký? Mám dilema, jestli Rama nebo Raptora. Já bych si nekoupil ani jedno třeba. Já nejsem na velký auto úplně. Ale už přijeli, už přijeli, takže za chvilku jdem na řadu. Asi se půjde podívat dovnitř, jak to tam vypadá. Tak jo, ty vole, už je to tady. Není tady nic. Nic tady není. Já jsem rád, že to je takový nenápadný auto. Že to vlastně nebude zbuzovat žádnou pozornost. Taková nenápadná barvička. Prdeli, vole. My jsme to měli vevnitř, my tam přijdem, že jo? A tam všude ty černý auta a tohle jediný tam takhle svítí oranžový. A to mám na fotce, vám to ukážu. Takhle to tam vlastně jako jediný zářilo. Je to mega fotogenický. No, každopádně, my teďka už na to nemáme tolik času, ale já jsem úplně vyřízený z toho auta, jsem z něj úplně v prdeli. Hlavně teďka jedu do centra Prahy. Můžeš si sednout, Liborise. Teďka jedu do centra Prahy s tímhle autem, který nemám v ruce, ve voku, absolutně netuším, jak se tam vymotám, bude to prdel. Doufám, že to škrábu. Každopádně s Liborisem určitě budeme dělat samostatný video, který vyjde příští týden, tak se mega těšte. Ale hej, to je prostě what the fuck, ty vole. Takhle čistý už to auto nikdy nebude. Ale Liboris, tak schválně. Tak co, Liborisi? Jako doma pokojíčku. Tyjo, ty černý prvky jsou fakt super. Je to mega pěkný, mega pěkný. A líbí se mi ten prostřední panel. Aha. Jak je tady jinak udělaný. Jo, to si všechno celý ukážeme v solo videu. Jako doma. Tady moji včeličku. Už mám jméno pro to auto, víš, jak mu budu říkat? Bumblebee. Charizard. Takže na Charizarda se podíváme nejspíš ve čtvrtek v samostatném videu. Tak už jsem na hotelu, ty vole. Jako kámo, ta cesta přes tu Prahu byla docela prdel. Libor jel přede mnou a říkal mi, že jezdím asi 3/4 metru od obrubáku, protože jak máte vepředu tu kapotu,
a tam máte to velký nasávání, tak vy máte pocit, že tím kolem zákonitě drhnete o chodník a přitom tam je spoustu místa, takže ještě si na to musím zvyknout. Hlavně teda na to přibližovací zrcátko, co je u řidiče, protože to fakt je jak lupa, tam hrozně blbě vidíte. Nicméně celou cestu jsem měl úsměv na tváři, mega jsem si to užíval, lidi koukali, takže to bylo takový vtipný. A přijedu sem na hotel, že jo, tak řeknu, hele, rovnou to hecnu, půjdu zaparkovat dovnitř, abych to trošku dostal do toho oka, do té ruky, tak si tam parkuju, že jo, ty tam mě kouká nějaký týpek, já si tam zajedu, říkám, ještě bych to mohl srovnat, tak si vyjedu, zajedu, jelikož fakt prostě nemám ten odhad ještě. A on ke mně přijde, nejseš ty steak? Já tě znám, skvělý videa. Ale parkuješ jak ženská. A LP, ty vole, kámo, já si parkuju poprvý v životě. No takhle, už se mega těším, až se na to společně podíváme jako na velký videjko. Já s Liborisem ho hnedka z kraje týdne budeme natáčet. A bych vlastně chtěl i strašně moc vám poděkovat, protože bez toho, aniž byste se koukali na moje videjka, aniž byste mě podporovali, aniž by se vám moje tvorba líbila, tak by tohle všechno nebylo možné. Takže dostal jsem takový nápad, že teoreticky můžem třeba někdy vymyslet, že uděláme třeba fanouškovský jízdy. Pokud bude nějaký fanoušek nebo někteří z vás fanoušci, kteří fakt mají rádi auta a třeba, já neříkám jako, že hele, není to Lambo, jo, je to prostě Dodge, ale někdo může mít ve snech se projet prostě v americký káře, takže můžeme pak něco vymyslet a já vás můžu třeba províst nebo něco takového, protože já fakt jsem celou cestu měl úsměv na ksichtě a já jsem si hlavně ze začátku třeba i pustil hudbu, hele, asi po 5 vteřinách jsem ji vypnul a už jsem poslouchal jenom motor. Tam když přidáte plyn, jak to má skoro 500 koní, tak se vám úplně nadzvedne předek. Takže určitě i něco takového vymyslíme, abych nebyl jediný, kdo má ten úsměv na tváři, abyste to byli i vy. No nicméně, já jdu teďka stříhat týdenní vlog tady na hotelu, tak doufám, že se vám líbil, pokud jo, budu moc rád, když tady plesknete like, zároveň určitě budu moc rád, když mi tady hodíte odběr. Společně věřím, že se jednou dostaneme na první místo, že budeme ty první v České republice. Tak jo, mějte se hezky, uvidíme se zase příště. Ahoj.